Dali jsme velmi dobrý zápas proti velice těžkému soupeři. Odpovídalo to asi postavení obou mužstev v tabulce. Myslím si, že jsme byli ale přesto celý zápas lepším týmem. Vytvořili jsme si dvoubrankový vedení hned první poločas. Měli jsme několik dalších příležitostí, ale bohužel pak jsme si nechali dát branku na 2-1. Zase jsme byli pod tlakem, měli jsme tam 10-15 minut posledních první půli trošku hluchých. Jinak do té doby jsme byli jednoznačně lepší. V druhém poločase se nám podařilo přidat třetí branku, ale bohužel opět jsme soupeře ze standardní situace nechali skórovat na stav 3-2. Přesto jsme měli dalších 3-4 100% šance vytvořený, kde jsme šli několikrát skoro sami na brankáři nebo při číslení 5-2. Bohužel se nám už nepodařilo i z jasných šancí dát branku a ten závěr samozřejmě byl těžký. Soupeř se snažil enormní snahou vyrovnat, čili jsem rád, že jsme to i uskákali, uhráli jsme ten konec a myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli proti velice kvalitnímu soupeři, teda musím říct, a o to ta výhra víc těší. Myslím si, že se střetli dva vyrovnaný týmy, kde bylo vidět, že se hraje o první místo. A vyrovnaný souboj, myslím si, že pohledný fotbal. A prohráli jsme o jeden gól, asi ve finále zaslouženě. Já strašně chci ocenit kluky za to, že za stavu 2-0 je 1-3, že prostě jsme, i když se nám nedařilo třeba tolik fotbalově v té přechodové fázi dopředu, takže prostě jsme se tlačili do toho, aby jsme s tím zápasem něco udělali a povedlo se nám udělat z toho drama, kdy zápas skončil 2-3 a do poslední minuty to mohlo klidně skončit remízou, takže tímhle bych kluky chtěl určitě jim za tohle poděkovat, že to nevzdali a že se s prvním týmem, který patří, dá se říct, k favoritovi soutěže, tak rvali a šli za to minimálně bod získat, byť bohužel nemáme ani jeden. Bylo to bojovný, myslím, že přišlo spoustu lidí, dobře upravený terén na to, jaký jsou podmínky a lidem se to asi muselo líbit. Někdy to teda bylo trošku víc rozkouskovaný, ale byly tam dobrý pasáže z naší strany i z braníku. No, oni hrajou to svoje na rychlý protiútoky, takže jsou nebezpeční, mají rychlý hráče. Ale poradili jsme si s tím, tak jsme dneska vyhráli a jsme za to rádi, bereme 3 body. Poblahopřeju třeba Raticím, zaslouženě vyhráli. Myslím si, že není otázka, kdo to vyhraje, ale o kolik bodů oni to udělají, takže si hrajou svoji soutěž a ostatní se budou prát o ty zbylý místa. Alexandria. My vyhrávat chceme a nějak se nám to teď daří. Minulý zápas těžký s Duklou o první místo, dneska druhý zápas o první místo, taky jsme ho zvládli, takže dobrý, v pořádku. Myslím si, že jsme ambice na první místo samozřejmě máme a zatím se nám i daří naplňovat. Chtěli bychom určitě nahoře zůstat, ale říkám, pro nás je pořád prvotní cíl to, aby jsme neměli nějaký problém s bojem o záchranu a mohli průběžně začlenovat i mladí hráče do našeho kádru, který máme velice dobrý z dorostu a určitě bojovat o ty horní příčky, ale říkám, ten v dnešní sezóně přebor tak vyrovnaný, že de facto každý může porazit každýho. Tak se sezónou jsme spokojení zatím na dvě, na chvalitebnou bych řekl třeba. Bohužel jsme dvakrát nezvládli utkání, kde jsme remizovali, za prvé v Ďáblicích, pak na Vršovicích právě, kde teda jsme mohli i prohrát, protože soupeř opravdu první poločas velice kvalitní. Takže jsem trošičku zklamaný, že tam byly ztráty v těchto zápasech, jinak jsme ještě neprohráli, jsme první o 5 bodů, čili myslím si, že zatím spokojenost solidní. Ale samozřejmě nikdo nepočítám s tím, že bychom projeli soutěž bez ztráty bodů. Ale zase říkám, dvě remízy zatím bez prohry jedeme, zatím spokojenost naprostá. Tak spokojený být musíme, protože máme dost bodů, jsme v popředí tabulky, takže kdybych řekl, že jsme nespokojení, tak bych asi lhal. Co nás jediný trápí, jsou domácí zápasy, protože tam máme bilanci jedné výhry, jedné prohry, nebo dvou proher teď už a jedné remízy a to je prostě málo. My bychom chtěli doma být silnější, zatím se daří vozit body zvenku, ale musíme být produktivnější na domácím hřišti určitě. Yeah.